jsem tak dlouho nad tím přemýšlel, když jsem tady seděl u toho prvního stolu, jsem zjistil, že jsem klidně mohl zůstat doma. Proč? Protože ten orchestr už hraje sám. Jo? A jsem strašně rád, že se mi podařilo na dnešní večer pozvat vlastně všechny ty, kteří začínali v roce 2001. A to bylo prostě začátek tohoto seskupování tady tohoto tělesa a dneska jsem opravdu byl jako rád, že se setkali, setkalo se tady, je tady dneska asi 35 celkem těch muzikantů a když se na vás tak dívám, tak jsem strašně rád, že jste přišli a moc vám děkuji za návštěvu a věřím, že zůstanete našimi věrnými přáteli i dále. Jestli nám všem vydrží a já si hrozně přeji, aby nám vydrželo zdraví. A to je nejdůležitější v našem životě. A chtěl bych tady tímto poděkovat v prvé řadě mojí ženě, odjížděli nebo prostě jsme měli zkoušku, tak musela být sama doma a vždycky říkala prostě, kdy se vrátíš a já jsem se vrátil, snažil jsem se vždycky vrátit brzy. Takže já už to dále budu protahovat, ostatní řekne pan ředitel tady, komu chceme poděkovat v dnešním pořadu a já si myslím, že za těch 10 let máme co děkovat, protože já jsem to sám nedělal. Měl jsem kolem sebe tým, jak říká naše paní ředitelka, aby jsme udělali tým vždycky. Takže vždycky jsem požádal někoho a ti lidé mě vyhověli a šli se mnou do toho. Thank you.